Ahoj a dobrý den, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Jmenuji se Tomáš Braverman a když pro vás nenatáčím podcast, tak vedu Slevomat Group, což je agregátor vlastně všemožných zážitků a hlavně travelu, cestování. Na Slevomatu najdete ty nejlepší nabídky, kam se podívat, ať už v rámci Čech, nebo v zahraničí tam máme hodně, Polsko, Rakousko, Maďarsko, Slovensko samozřejmě a tak. No, a samozřejmě máme fantastický dárky. A to je takový spoiler, abych tady přivítal našeho hosta, kterým je Honza Černý. Honzo, díky moc, že jsi dorazil. Ahoj Tomáši, díky za pozvání a jsem rád, že mě považuješ za dáreček. Toho si máš. Jo, tak to jsem to nemyslel, ale to je dobrý. Hele, ne, ten spoiler byl, vlastně na Slevomatu se kupují jako fantastický dárky, jo, že mi to přijde super, jako, že když koupíš ne zase nějaký hmotný věci, já nevím, ty máš taky děti, tak víš, jak to je s těma prostě šílenýma hračkama v pokoji, už pak přes to člověk zakopá. A vlastně si myslím, že Slevomat je skvělý jakoby na nakupování dárků v tom smyslu, že vlastně koupí zážitek, že jo? A co je jako lepší jako dárek než zážitek, no? Ale ty jsi promotér úplně přesný, jo? Ale určitě tam půjdu, souhlas, zážitky, ty ti zůstanou jako věci, ty jsou pomíjevý. Jak vlastně řešíš dárky u vás? Ale upřímně, já je jako vůbec neřeším, respektive ještě vůbec, Vánoce jsou pro mě daleko a teď máme tolik biznesu, že tohle úplně nestíhám, ale věřím, že když zabrousím na Slevomat nebo někam jinam, tak většinou to prostě objednáme online, doba je moderní a pak Ježíšek se postará. Hmm. Mm-hmm. Jak starý máš vlastně děti? Já mám malinký děti, mám dva kluky, 6 a 3 roky. Je to bomba s nima. Takže ještě Ježíšek existuje. Samozřejmě. Mm. Teda malej už samozřejmě tvrdí, že neexistuje, ale ještě s tím bojujem. Jo, jo. Já mám 10 a 7 a 10letý kluk, teda, tak ten už ví, že není. A 7letá Mia, ta ví, že je. A tak musíme to tak jako hrát na ní a Davídka to samozřejmě hrozně baví, že je něco, co jakoby ví on a Sagra neví, že jak je to vtipný. No. A já právě jsem to řešil, jako u nás taky to moc neřešené, na to čas, nebaví mě to, je to o ser s proměnutím, ale vlastně jsem před jako x lety narazil, nevím, jestli to znáš, Skutečný dárek se to jmenuje. Ne, to neznám. Je to od Člověka v tísni a vlastně tam kupuješ jako vouchery typu prostě koza do Keni, jo, nebo hajzel jako to toaleta, hezký. Prostě do... Je to jako imaginární dárky, ale jako hrozně vtipný a hezký a vlastně tím jako jenom přispěješ na konto Člověka v tísni. Takže takhle vlastně řeším už třeba 5 let jako vánoční dárky, že každému koupím nějaký tady tu vejce, tu slepice, tu záchod. I tak si s tím můžeš vyhrát, jo, aby to bylo trošku vtipný. To je hezký tip, jako i tady pro posluchače a diváky, jako no. to se mi líbí, to dává smysl. No, a vlastně tím takhle každému dám nějaký voucher, teď jako dětem trošku k tomu dáš nějakou vomáčku v rámci tý štědrovečerní večeře k dětem, že prostě se tady máme jak prostě v žitě a víš, jakože to vezmeš trošku, jak to mě baví. No. A já jsem si právě říkal, že letos teda koupím, teda nezanevřu na skutečný dárky, ale že k tomu ještě přikoupím nějaký dárkový vouchery na Sleváči. Dobře, i to na Sleváči máme a to je super, dáš tam nějakou platnost prostě a pak si každý vybere, co chce, no. Ale to dává jako totální smysl, má to nějaký širší přesah, no, než jenom jako tam to materiálno, v kterém jako žijeme každý den. Takže mám tě, jo? Máš mě, píšu si. Posluchači, mám vás? už se tady bavím s Honzou Černým, ale ještě jsem neřekl, co děláš. Byť seš u nás už podruhý, což je proto, že minule to, myslím, byla strašně zajímavá diskuze, tak jsem si říkal, že jí dáme znova. Protože my jsme se hlavně minule bavili vlastně celkově o ekonomické situaci. My jsme se viděli v době, ne, to bylo 22 nebo něco takového. No, je to zhruba 2 roky. Kdy vlastně to byla taková ta doba jako levných peněz, respektive už to byla ta doba potom helicopter money a už zvyšovaly se úrokové míry a tak dále. Ještě to jako probereme. Probrali jsme tu ekonomickou situaci tehdy vlastně a jsme 2 roky poté, situace je úplně jiná, tak jsem si říkal, že bych si zavolal nějakého odborníka, aby jsme to trošku probrali. No, ale ještě než se na to vrhneme, tak krátce o tobě, o firmě, v který děláš nebo kde seš. Byť jsme se o tom bavili už minule, tak jenom krátce. BHM Group, pojď nám jenom ve 2 minutkách představit, co vlastně děláte. Jasně, uděláme to úplně krátce. Tome, díky ještě jednou za to pozvání a za to slovo.
Úplně krátce. Já pracuji jako generální ředitel společnosti BHM Group. Jsme česká privátně vlastněná investiční skupina, vlastní nás pan Tomáš Krsek. Dává nám to spoustu svobody, protože spravujeme jeho kapitál, jsme partnership, takže je náš vlastní kapitál, nebereme si peníze nikde zvenčí. Ta firma se nám pěkně rozrostla, já jsem tam vlastně od začátku s panem Krskem, od první asistentky jsme to společně budovali až do dnešního stavu, kdy jsme velký holding, který sídlí v Praze, jsme patrioti, takže jsme odsud, daníme tady, ale vlastně holding máme po celé Evropě, máme víc než 30 aktivních investicí ve víc než 10 zemích, dodáváme naše výrobky do víc než 160 zemí, není žádným tajemství, že obrat máme dneska přes 10 miliard. Ty společnosti, které máme v portfoliu a které se aktivně staráme, tak dneska už mají hodnotu přes 1 miliardu euro, to znamená hezky nám to od toho těch jako úplně pralesních začátků vyrostlo, jsme na to hrdí, jsme srdcem Češi a Evropani a záleží nám na tom, jak se tady ta budoucnost bude tvořit a jak se nám tady bude společně žít a jak se to bude vyvíjet, takže se těším, že to dneska všechno probereme. No a vlastně i jakoby jedno z témat, který máme, vůbec jako to investiční prostředí v Čechách i v Evropě a jak vlastně jak se vyvíjí, jak co tam trenduje a tak dál, tak i na to jsem zvědavej. Ale BHM Group, opravdu jestli se mailím, ale má vlastně nějaký tři nohy, nebo jsou tři oblasti, do kterých investujete. Jedno je real estate, nemovitosti, druhý jsou renewables, takže jako obnovitelný zdroje. Obnovitelné zdroje, energetika, no. Je to tak. A třetí je právě jako private equity. Mm-hmm. Tak jsem si říkal, že bychom mohli jít one by one, začít tím real estate, tam jako se taky děje mraky věcí, že jo? Tak možná tím začněme. Hele, zdá se mi to, anebo se fakt začíná stavět v Čechách zase po vlastně rok, dva útlum, něco takového? Jo, ten vývoj byl určitě dynamický, Tome, jak říkáš, začíná se stavět. Já bych to trošku rozdělil, protože real estate nebo nemovitostní trh je hodně široký pojem. Rozdělil bych ho na rezidenční část, jo, klasický bydlení a komerční část. To jsou prostě retailové záležitosti nebo logistika a průmysl. A oba ty sektory zažívaly různý vývoj. Když začnu u toho, co je lidem bližší, a to je klasické bydlení, tak po té inflační vlně, kdy došlo prostě k utažení šroubů, k utažení monetární politiky, šly nahoru úrokové sazby, tak ten trh úplně zamrznul. A všichni lidi samozřejmě smutný z toho, že jim inflace devalvovala úspory. Tak dvě třetiny se pákuje, ne? Jako jde na hypotéky. Je to tak. A ten trh nezmizel úplně, byly pořád nějaké nákupy vyloženě v hotovosti za cash, ale to procento lidí, kteří je schopno si dneska při cenách bydlení tohle dovolit, je relativně malé. Takže k čemu došlo je, že developeři přestali stavět, protože si řekli, hele, já mám vyděláno těch 10 let předtím, to byla bonanza, to byl boom, ten nemohl dále pokračovat, takže kdo mohl počkat s tou výstavbou, odložit ji v čase, tak ji skutečně odložil a ten, kdo nemohl počkat, protože už měl rozestavěno, tak musel prodávat. Ani ty ceny zas tak významně nepoklesly, k čemu prostě došlo je, že vyschla likvidita a transakce se přestaly dít. To dneska už se významně mění, tak jak se mění i psychologie lidí. Není to jenom o těch tvrdých číslech, je to opravdu i o té náladě ve společnosti, která dneska je měřitelně významně pozitivnější, než byla ku příkladu před 2 lety nebo ještě před rokem. A ta má velký vliv na to, že prostě byty se znova začínají prodávat. Konkrétně my v BHM Group máme 5 projektů, máme tam přes 2000 bytů. Aktuálně prodáváme třeba projekt v Nakladně, velmi pěkné moderní bydlení, jmenuje se to Icon Park Kladno na vlaku do Prahy. Je to 240 bytů a v minulém roce jsme prodávali fakt jednotky bytů, šlo to strašně pomalu. Nás úplně netrápí, protože jsme stavěli, jsme privátní kapitál, dlouhé peníze, nemusíme nikomu vracet, takže jako v pohodě. Nezlevňovali jsme, naopak jsme zdražili. A teď ty prodej letí strašně nahoru. Lidi nám jako volají, opravdu prodáváme desítky bytů měsíčně, to znamená, ta poptávka je opravdu znát a ten trh se velmi rychle a dynamicky mění.
A je to i tím, že teda jako úrokový míry šly do vám, kolik to bylo, že jo? V píku to bylo 6-7 a teď je kolik? Teď je tak 5, necelých 5, ne? Nebo něco jako... je to tak, jako dneska už člověk je schopný sehnat hypotéky významně lépe než dříve, i když i banky si nechávají vyšší marže, než bylo dřív obvyklé, to znamená, už to nikdy nebude tak levné, jako aby někdo sehnal hypotéku za 2%, za 2,5%, to... Není to udržitelné, není to ekonomicky správně a už to nebude. No, minimálně v krátkém nebo střednědobém horizontu. Mě připomíná, že já debil jsem si vzal jenom 5-letý fix. No, měl jsi přijít poradit. No, měl, no. A, takže bez srandy, bohužel, já vím, že to jako mrzí spoustu lidí, ale to není dlouhodobě udržitelné. A, zároveň, ale já bych fakt jako podtrhl dvakrát to, že to není jenom o těch makroekonomických ukazatelích. Protože nezaměstnanost je stále velmi nízká, ale byla nízká. My jsme žádnou velkou krizí neprošli. Pouze se změnil sentiment těch lidí. A ten hraje strašně významnou roli právě na objem jak hypoték. Jo, lidi pořád čekali, kdy ten trh spadne o 20%. A on nespad. A on nespad. Jo, určitě nějaká korekce byla, prostě 5-10%. Byly nějaké distresové výprodeje, ale relativně málo. A jakmile se lidi uvědomí, kteří třeba střádali tu cash a čekali, až tu změnu udělají, a uvědomí si, že vlastně ten trend nabral naopak jako druhý směr, a že ceny začínají zase růst, i když třeba pomaleji než dříve, že dříve to také nebylo udržitelné, tak prostě začnou nakupovat. A to se teďka děje. A myslím si, že ten trh je zdravý a bohužel ten prostor na to, aby ty ceny významně padaly, vzhledem k tomu, jak náročné je prostě stavební řízení, vzhledem k tomu, jaké jsou náklady na to, vlastně ten development udělat, postavit, tak nevidím tam úplně jako prostor pro to, aby ty ceny padaly o 10-20%, protože nikdo to bez zisku dělat nebude, to není jako, to nikdo nemůže chtít po těch firmách. Takže z tohohle pohledu, naskal typneš si, kolik je průměrná marže developera rezidenčního bydlení v Čechách? Já mám kámoše, který mi říkal, který dělá v real estateu, který mi říkal, že to daleko míň, než jako bych si myslel. A myslím, že zmiňoval jako něco okolo 10% nebo něco takový. Je to tak, průměr se pohybuje mezi 10-15%. A to je absolutní marže. A 15% na, a to není per annum, to je 15% zisk na celkovém projektu. Což je se stavebním řízením, ale jako 10 plus let, ne? To je, no, závisí. Závisí, v jakém, kdy koupíš ten projekt, v jaké fázi to je a tak dál. Problém je, že ten čas u nás je extrémně nepředvídatelný. Kdybych věděl, jak my jsme hodně po světě, takže víme, jak to vypadá v Německu, víme, jak to vypadá třeba i v Polsku u našich sousedů, kde stavební povolení získáš do roka. No. Tam je strašně jednoduché něco postavit. No? Tak tam ta pozice developerů je úplně jiná, protože víš, že máš relativně velkou míru spolehlivosti, že do roka můžeš stavět. U nás to může trvat jeden až nekonečno let, teoreticky jeden až jako 10. Protože prostě praxe je taková, že ten čas je nevyzpytatelný, kdokoliv se do toho může účelově odvolat, úřady nemají odpovědnost za držení nějakých lhůt, ta odpovědnost není vymahatelná, takže bohužel v tomhle, přestože developeři jsou často vykreslováni jako nějaké zlo, co ubližuje lidem, tak já bohužel to vidím z té druhé investiční strany a musím se jich trošku zastat, přestože my nejsme čistokrevný developer, tak ten svět z té druhé strany není úplně jednoduchý. Hele, ještě mi někdo říkal, že vlastně z hlediska financování toho, té výstavby, tak se jako v velké části používají bankovní peníze, ale vlastně mi říkal, že se ale začínají splácet až jakoby po té, co ten barák stojí. Je to pravda, nebo to byl kec? To až po té, co ten barák až stojí? Jako když to vlastně, že jakoby s tou splatností ty banky jakoby čekají pro komfort toho developera, jo? Že vlastně... Většinou ano, protože ty nejsi schopný, ty máš z čeho splácet. Jasně. Ve chvíli, kdy stavíš a speš do toho vlastní ekvitu a zároveň čerpáš bankovní financování, které většinou slouží k tomu, aby si právě postavil a mohl platit stavbu. Bereš zálohy od zákazníků, ty zálohy ale nemůžeš použít na splátku banky, ty musí zůstat na účtě, ty jsou prostě safe. A v tu chvíli tam nevznikají nějaké nové prostředky, takže ano, banku začneš splácet až při prodejích těch jednotlivých bytů. Jasně, jasně.
Co to komerční? Co ty komerční výstavby? Komerční výstava. Komerční výstava má trošku jiný osud, ta je pořád velmi silná. My jsme v té komerci hodně etablovaní, když se to o nás příliš neví. Vlastníme dneska více než 400 000 metrů čtverečních stojících hal, hlavně Slovensko, Slovinsko, Chorvatsko, teď i Srbsko. A máme v developmentu asi 1 000 000 metrů čtverečních nových hal. Takže to už je jako opravdu velký objem, takže si troufnu říct, že o tom trhu už něco víme. Ten trh je mnohem stabilnější. Jo? Z pohledu toho, že tam máš dlouhé nájemní smlouvy, my tam máme institucionální velké nájemce, to znamená velké korporace po celé Evropě, které mají dlouhé smlouvy. A je to pro nás takový, my jsme do toho šli, protože to je stabilní pilíř. My máme spoustu, řekněme, takového jako dravého kapitálu a chutě něco budovat, k tomu se dostaneme, to je právě private equity, děláme i venture a potřebovali jsme nějaký stabilnější pilíř. A to je právě tahle noha. A tam, protože nevznikla nějaká významná ekonomická krize, nebyly tady žádné velké bankroty, nezaměstnanost, jak jsem říkal, zůstala pořád nízká, HDP jako nekleslo významně, tak vlastně tenhle biznis stále krásně performuje, krásně jede, je poptávka po nových halách. A i když ta třeba teďka trošku zpomaluje, jo, tak ten rezidenční trh teďka jde významně nahoru, ten komerční se pořád drží tak nějak jako stejně stabilně. Je tam mírná spíš obava z budoucnosti, z krátkého zpomalení, ale dlouhodobá budoucnost třeba pro komerční reality tady v regionu je podle mě velmi růžová. No a tak to mluvíš hlavně o jako logistických halách a tak dále, předpokládám, ano, ale jako když vezmeš jako office houses, tak tam tak, zase naopak... To jsem nezmínil. Office je speciální typ komerčních nemovitostí. Proč jsem to nezmínil? Je, protože se mi to vůbec nelíbí, protože v nich nejsme vůbec zainvestovaní. Dívali jsme se na to zleva zprava. Nechci se dotknout někoho, kdo má dneska zainvestováno v kancelářích, ale je to super problematické aktivum. Víme, že po covidu prostě lidi se nechtějí vracet do kanceláří, pokud nemusí. Co vidíme, já samozřejmě nemůžu být konkrétní, ale dívali jsme se na různá portfolia, vidíme, že nájmy naopak klesají, jo, nerostou ani s inflací, oni klesají, a nejenom jako v reálném, ale i v tom nominálním vyjádření. Zároveň banky nechtějí ty kanceláře financovat, protože ESG a tak dále, to znamená, je to aktivum, které je nestabilní. Ten, kdo prováhal dobu před covidem, kdy prostě mohl v Praze prodat kancelář s yieldem, to zná s hrubou výnosností, řekněme 5%, tak ten je dneska ve velkých ztrátách, protože podobné velké kanceláře v Praze se dneska obchodují za cenu úplně jinou a není to, určitě to není aktivum, na které já bych si vsadil. No ne, no tak jako pojďme říct, že ještě off record, když si přišel k nám do kanclu, který máme hezký, tak je pátek, to je potřeba přiznat, ale jako moc lidí tady nenajdeš, no, jak jsme se o tom jako krátce bavili, že jo, a prostě tenhle habit, který vznikl v covidu, remote work, prostě se jako nezměnil, no, a je otázka, jestli se změní, nezmění, jak to bude do budoucna, sami se s tím jako, bo já se s tím v hlavě peru, protože já si myslím, že furt jako ta práce v kanclech jako je efektivnější a já sám chodím v kanclu každý den a hrozně bych rád, aby lidi chodili do kanclu furt, ale myslím si, že to jako není úplně reálný, ať se o tom bavím, s kým se o tom bavím, jako z toho našeho digitálního prostředí, tak prostě ty vlastně se nemůžeš chovat jinak než trh, že jo, znamená, když jako no, ty lidi budeš chtít nacpat zpátky do ofisu, tak je otázka, jestli se ti to vůbec podaří. Jo? A teď tam je ten rozdíl, o tom jsme se právě bavili, že já jsem jako z toho digitálního prostředí, tam je to takhle, když jsme oponoval, že hele, u nás jakoby vůbec. Já vím, že mě strašně pobavilo, když jsem se o tom bavil s někým z PPFky, tak oni mi říkali, jo, my taky máme home office, no, o víkendu. takže tak, no, ale tak to je prostě věc, kterou jako která prostě jde proti tomu a evidentně to má jakoby šílený vliv do toho trhu a proto o tom mluvíš jako tomu, že to je komplikovaný trh prostě. No. Ten trend tady jako určitě je, bude, dochází nějakým způsobem k jeho reverzi částečně, prostě je to vidět v Americe, následuje to. Elon Musk napsal... Zpátky do kanceláří. Tak. Správně. To má název BTO, Back to Offices. Back to Offices, no, BTO, máš pravdu. Takže já si myslím, že lidi se budou vracet. Já si myslím, že lidi jsou skutečně bytosti, kteří potřebují být fundamentálně pospolu, potřebují tvořit vztahy a to přece jenom v izolaci nejde tak dobře. Takže
ta práce v kanceláři má nějaké svoje místo. Nebude to tak, jak to bylo v minulosti, že by to bylo 100% času. Píchačky. Přesně, jako to asi už neletí úplně. A i s mladou generací je vidět, že prostě ty hodnoty se posouvají. Ale pokud můžu mluvit třeba za sebe, tak my jako investoři, já tam mám tým fakt jako high performing, jako ambiciozních lidí s mezinárodními zkušenostmi, jako fakt, trochu říct, že top lidi v evropském měřítku. A ty lidi mají flexibilitu, prostě když je potřeba si něco zařídit, tak si to zařídí, nemáme žádné píchačky, očekáváme významné výsledky od těch našich spolupracovníků a od kolegů, ale jako ono by to nefungovalo, kdyby jsme nebyli v kanceláři a všichni si to uvědomují, protože když máš dobrý tým, který táhne za jeden pro vás a ví, co chce a jde za tím a jsi v prostředí, které vyžaduje hodně mezilidské interakce, brainstormingu, rychlých rozhodnutí, přemýšlení nějakým směrem, a tak prostě to nemůžeš poslat e-mail a čekat, že se ti někdo za dva dny ozve. A v tom je ten lidský kontakt nenahraditelný. Jo? Proto já jsem rád, že my sedíme na jednom patře, je to hodně jako open culture, tak abychom mohli komunikovat, sdílet know-how. A je to fun, prostě užiješ si to jako mnohem víc, než kdybych seděl někde doma. Měl bych tam asi větší klid, ale takhle je to i větší zábava. Hele, já jako naprosto souhlasím a zároveň jako musím trošku oponovat v tom, že vlastně, když využíváš dobře jako online platformy typu Google Meet, prostě Zoom a podobně a chat, který je jakoby hodně vlastně interaktivní, tak jako ta práce remote jakoby může být efektivní. Chybí tam ten social aspekt, o tom žádná, ale jako, no. Hele, pojďme dál. Máme toho strašně moc ještě probrání. Pojďme na ten druhý pilíř. Mm-hmm. Renewables, obnovitelný zdroje, vy vlastně stavíte spousta soláru a podobných věcí, ne? Je to tak, je to spíš vítr. Vlastně okay. V obnovitelných zdrojích, když to jako zkrátím, tak my jsme velmi rychle opustili Českou republiku. Vlastně. I kvůli jako tomu netransparentnímu boomu, když to tak řeknu, který tady byl v roce 2010. A nám se to jako nelíbilo. Já mám rád prostředí, kde pravidla platí, proto jsme šli rychle do Skandinávie, šli jsme do Finska, tam jsme vlastně koupili malinkého developera, kterého jsme za těch posledních 7 let rozvinuli do jednoho z největších hráčů v regionu. Aktuálně tam máme projekty za 3 gigawaty ve větru, což... Kolik dělá Temelín, jenom ať je srovnání nějaký? Prosím? Temelín dělá kolik, ať je nějaký srovnání? Ježi, to já neumím říct. Já nejsem energetický odborník, to fakt si netroufnu, ale 3 gigawaty už je hodně. Bavíme se v jednotkách miliard korun jako v hodnotě toho portfolia. Máme tam 600 megawatt soláru, je to hlavně Finsko a Pobaltí. Zase má to několik driverů. Jo? Vlastně pravidla tam platí, nízká hustota zalidnění. Nám se ten sektor líbí, protože tomu rozumíme, umíme to dělat v té nejvyšší kvalitě. Většinou ty projekty pak prodáváme těm top světovým hráčům, jako je BlackRock, americký fond, nebo Conquest, francouzský fond. S nimi máme velké partnerství, že oni vyžadují institucionální kvalitu, jako nízké riziko, jako top produkt, ale jsou schopni za to hezky zaplatit. A my si to zase odmakáme na začátku, takže to je to, co umíme. To, co umíme my, a jako vnímám, že to má i ten sociální přesah, protože to podporuje tu energetickou nezávislost Evropy. To se mi na tom líbí a je to prostě udržitelný biznis. Hele, jak se vlastně ty větrníky, nebo jak se tomu říká, jako dělá? Já občas vidím nějaký kamion, který veze tu šíleně, jako by tu v noci většinou žil šíleně dlouho i lis, nebo jak se tomu říká toho větrníku. Kde se to vyrábí? Jak se to jako vyrábí? Víš o tom něco víc? Hele, my to nevyrábíme. Je to samozřejmě, na to jsou specializovaní výrobci. Ty jsou vyprodaní na léta dopředu, takže jedním z hlavních know-how je management toho supply chainu, což třeba pro nás v rámci covidu, když se to celé přetrhalo, ty dopravní řetězce, ty výrobní řetězce, tak to byl jako velká výzva. I přesto jsme ty projekty byli schopni třeba BlackRocku dodat včas. Za to jsme jako hodně pyšní. A je to pár výrobců, kteří to dělají. No a pak se to tam naveze, jeřábem se to postaví, připojí a my to děláme onshore, neděláme to offshore, to znamená, děláme to opravdu, jako, když to tak řeknu, v lese, nikoli na hladině moře, že to je ještě jako úplně jiná disciplína. A tam jako nikomu to nepřekáží. To je třeba problém v Čechách. Jo? Nevím, že jsme se krátce spolu bavili o tom, proč se v Čechách nestaví obnovitelné zdroje, nebo všichni o tom mluví,
Ale reálně, když se podíváme na to, kolik se tady toho postavilo, no, nic, no, tak je to mizivé. A ten, těch důvodů je několik. První je odpor obecně obyvatelstva a obcí. Všichni jako říkají, hele, bylo by to fajn, budem zelený, ale u mě to nestavte. Jasně, já to klasika. Prostě za barákem nechci. Mně se to nelíbí. No, i když to je prostě jenom sorál, který leží někde jako na zemi a je odstranitelný, to znamená, ta půda pod ním nedegraduje, tak nikomu se to nelíbí. Žádná obec to nechce. Za A. Za B, byl tady obrovský spekulativní boom, ten systém není dobře nastavený, prostě je tady 20 gigawatt v zemi, což je neuvěřitelně jako velké množství na solár v rámci kapacity. A to je dneska zarezervované, to znamená, nemůžeš se tam jít znova připojit. No ale ty lidi, kteří to mají zarezervováno spekulativně, nemají povinnost stavět. Takže se, ne, takže se nestaví. Má to pak ještě nějaké další jako, konsekvence, jakože není úplně jednoduché to financovat bankou. Banka, dřív to fungovalo tak, že si získal nějaký tarif od státu, který garantoval, za kolik tu elektřinu od tebe vykoupí. Banalizuju teďka ten problém, zjednodušuju to. Dnes to tak není, takže ideálně, a banka se nemůže spolehnout na to, kolik bude cena elektřiny. Podívejme se na křivku posledních 3 let, asi. Představ si, že sedíš v bance na oddělení risku a máš jako říct, tak kolik budou tržby tady toho projektu, aby byl schopen splácet můj úvěr. Takže většina bank vyžaduje takzvané PPA, to znamená vyžaduje, aby si měl smlouvu s nějakým subjektem, který od tebe za předem definovanou cenu bude tu elektřinu odebírat. A získat tyhle PPAčka, tyhle smlouvy je velmi náročné, prostě ten trh na to není, není zvyklý a tím pádem se těžko plní podmínky, aby se to financovalo bankou. Takže je tady celá řada faktorů, které přispívají k tomu, že bohužel ta výstavba jde významně pomaleji, než třeba já bych si přál. Myslíš, že se to změní, nebo že to je fakt jako zabitý? Upřímně těžko říct. Jo? Nevidím tam jednoduchou cestu na konci tunelu. Hmm. Je to zase o tom, jestli tomu stát dá prioritu nebo ne. No takže jinýma slovama, až vypojíme ty bloky, které budeme muset vypojit, tak se prostě staneme čistýma dovozcema a nic jako, protože jako je iluzorní si myslet, že tady v rámci pár desetiletí postavíme fakt 4 bloky. Jaderky. Naštěstí jsme si je nenechali vypnout, jak někteří naši sousedí. ale prostě asi ta cesta jako být čistýma dovozcema je nevyhnutelná, ne? Do budoucna. Je to možný, jo. Zase nejsem energetický expert, abych ti na to dal přesný názor, ale ku příkladu jsou věci, které se dají změnit, jo, typu připojení, jako v zahraničí, když si chceš rezervovat kapacitu v síti, říct, já tady postavím elektrárnu, zarezervujte mi ten výkon, ten je můj, mám tady pozemek, kde to chci udělat, tak za to musíš zaplatit opravdu jako velké poplatky. A prostě, když to nepostavíš, nebo nepostavíš to do nějaké doby, tak ti propadnou. To znamená, ta spekulace je jako velmi náročná kapitálově a pak to vede k tomu, že když že to dělá jenom člověk nebo subjekt, který skutečně to myslí vážně. No to je třeba něco, co by se u nás mohlo změnit. Hele, ještě mi řekni, jak jsi říkal, že teda jsou specializované firmy, které vyrábějí ty větrníky. To se dělá jakoby v Evropě, co asi nedá jakoby převážet na dlouhý vzdálenosti. Máme v tom, v Česku někdo to vyrábí? Nebo to předpokládám, že není. Nevím o něm, ale nechci se nikoho dotknout, abych urazil nějakého jako výrobce. Přiznám se, že nevím. Hele, a co ještě v rámci renewables jakoby nějakých jako toho technologického trendu nebo nějakých nových technologického pohledu nebo nějakých nových trendů? Určitě velký trend, který teďka v Evropě je a ten je spojený s tou výstavbou obnovitelných zdrojů a to jsou bateriové úložiště. Jo. Je tam celá řada jako technických záležitostí, které je třeba řešit, jako je vyrovnávání sítě, to, že samozřejmě solár svítí přes poledne, v noci nesvítí, fouká jako taky nepravidelně, vybalancovat tu síť a manažovat to je jako velmi náročná disciplína i z pohledu frekvence a tak dál. A proto vzniká mnoho jako high-tech bateriových řešení všude po Evropě, je to úplně nový asset class, nikdo to ještě pořádně nezná, těžko se to počítá, protože nikdo neví, jak dlouho ty baterky vydrží, jak to přesně bude fungovat. Na to se zase napojuje trading, takže je tam i hodně softwarových návazností a je to zase další zajímavý obor, který v tom v té energetice vzniká. Hele, to je zajímavý, no. Ještě tě něco napadá k novým trendům nebo renewables obecně, než půjdeme dál? Asi ne, já obecně si myslím, že to je jako
určitě odvětví, které má budoucnost, já mu věřím. Nemůžeme ho následovat slepě, aby jsme jako řekli, že tady všechno pojede na solárech. Já věřím, jsem zastánce jaderné energetiky. Myslím, a je potřeba ten nový energetický mix stavět opravdu s rozvahou. Ale ještě ty baterky, to je jako, to jsi zmiňoval, že je to nový, což jako, protože léta se vlastně mluví o tom, že to je jakoby ta největší úzký hrdlo, že jo, v rámci renewables, že prostě to neumíme pořádně skladovat. Takže tohle to se jako fakt mění, jo, jako technologicky prostě už začne být dostupnější a dostupnější technologie na uchovávání energie, jo. Je to tak, ale není to dneska jenom na uchovávání, protože to je pořád v tom velkém objemu složité a je to problém. No. Je to hodně na vyvažování té sítě, protože ta síť musí mít nějakou stabilitu, ale ta technologie jde extrémně dopředu. A za 10 let bude zase úplně někde jinde, než jsme dneska zvyklí. Nejenom nákladově, ale jako i výkonností. Takže na tohle já jako věřím, že to se jako hodně posune. A ten model té decentralizované sítě, té smart sítě, kdy budeš mít doma malou solární elektrárnu, zároveň i sám doma budeš mít baterii, která to ukládá, a pak to sám můžeš z velké míry skonzumovat v rámci toho domácího prostředí, tak to může být cesta, to může být cesta do budoucna. No, to by bylo příjemný, že to, o tom se jako mluví, že renewables fajn, ale prostě ta nestabilita v sítě je jakoby hard not to crack, jak to říct česky, ale jestli se posouvá jakoby to odvětví tímhle způsobem, tak to je jakoby světlo na konci tunelu téhle problematiky. Věřím tomu. Good. Honzo, jdeme na třetí, ale největší jako pilíř z hlediska diskuze, kterou s tebou chci vést, a to je vlastně private equity. Dost jsme se o tom bavili už minule a pojďme na to možná navázat. Ty už to trošku zmínil, že vlastně v době, kdy jsme se bavili minule, tak to byla doba relativně těsně po tom jako šíleném tisknutí peněz, že jo, helicopter money, což jako nutně muselo být za následek, byť v tom roce 2008 to tak nebylo, ale tak to mělo za následek prostě moc likvidity v ekonomice, což může výsledit jinému, a to je prostě to je inflace, na to návazný zvyšování úrokových měr. A na to návazný, to, co se toho vašeho private equity prostě dotýká nejvíc, je zvyšování úrokových měr, zvyšování vlastně ceny peněz. A vlastně celý ten M&A trh, nebo ten trh jako z hlediska fúzí akvizic a fundraisingu a všeho, co s tím souvisí, IPOs, že jo, vstupy na burzu a tak dále, tak vlastně na nějaký dva roky jako, nebo rok, dva, to by řekneš, jako brutálně zamrzla. Teď jsme jako v době, a teď pojďme jako začít vlastně tím, jak je to teď, co se změnilo za ty dva roky, jak ten trh v tuhle chvíli vypadá. Úrokový míry jdou dolů, byť, jak jsi říkal, prostě jsou furt na úrovni 4 až 5%. Jak je na tom ten trh teď vlastně? Co se změnilo? Jasně, já to zkusím vzít nejdřív z toho makra a pak se můžeme bavit o těch jako jednotlivých částech. Tak z pohledu té makroekonomiky, tak jak to vnímám, tak zaprvé je potřeba říct, že nedošlo k žádné masivní krizi. Nejdříve tady bylo opravdu helicopter money, tištění peněz, extrémně jako uvolněná ta fiskální monetární politika, to vedlo k té inflační vlně. Všichni víme, dvojciferná inflace, která bohužel opravdu snížila reálnou kupní sílu obyvatelstva. To znamená, devalvovala úspory, které ty lidi měli doma. A to vedlo i k nějaké jako negativní náladě, pochopitelně, protože najednou si zjistil, že máslo stojí o 30% víc, nebo o 50%, jo, zjistil si, že opravdu ty peníze mají nižší hodnotu. A je to poprvé za velmi dlouhou dobu, prakticky jako od 90. let, kdy jsme jako společnost, jako republika prošli takovýmhle inflačním skokem, který byl takhle rychle, markantně citelný. Dřív se vždycky říkalo, že inflace je takový jako loupežník, ale tichý loupežník, protože když to je 3 až 5% ročně, tak si toho málo kdo všimne. Tady to bylo ale opravdu citelné. Nicméně, myslím si, že Česká národní banka zasáhla velmi úspěšně, byla agresivní, zvýšila hodně ty úrokové sazby, tím zkrotila inflaci, jsou tam i jiné jako dopady, typu vlastně cena energií byla trošku mimo kontrolu České národní banky a ta srovna shodou okolností měla stejný průběh, jako bylo zvyšování a snižování úrokových sazeb, takže i ten energetický šok pominul a jsme zase na nějaké jako normální cílované inflaci kolem 3%.
úroky nepůjdou dolů tak, jak jsme to viděli historicky, protože to není zdravá míra. A to znamená, myslím, že se budeme pohybovat zhruba někde tam, kde jsme dnes, jo, řekněme mezi 3 a 4 procenty. Byly spekulace na to, že úrokové míry budou klesat rychleji, než se skutečně děje. Ten forecast se stále mění a je hodně spojený s tím ekonomickým vývojem. A ten ekonomický vývoj, nutno říct, je pozitivní. Je lepší, než jsme čekali. Tím, že, jak jsem řekl na začátku, nebyla žádná krize, nedochází tady k žádným masivním bankrotům, nezaměstnanost, lidi na ulici bez práce, takže ten vývoj je jako pozitivní a většina lidí a ekonomů očekává takzvaný soft landing, to znamená, že těm centrálním bankám se podaří snížit ty úrokové míry postupně, ale tak, aby zajistili nějaký aspoň minimální růst ekonomiky, udrželi nezaměstnanost nízkou, ale lidi to významně nepocítili. To je dobrá zpráva. Je to dobrá zpráva, ale já jenom si troufnu jako do toho dodat jeden možná mě jako negativní aspekt, ale nezapomínal bych ho. A to je, že nějaká ozdrava té ekonomiky je vhodná. Jo, jednou za čas prostě je tady celá řada jak investičních projektů, tak jako společností, které vlastně nejsou už konkurenceschopní. Žijí z nějakého levného historického dluhu. Nebo dotací. A nebo dotací. K tomu se ještě dneska dostaneme, doufám. Jako ty nemají svoje místo na trhu. Jo? Musí dojít k nějaké přirozené obnově, kdy tyhle společnosti zaniknou, vzniknou nové, protože pokud se to nebude dít, tak prostě nebude mít dostupnou pracovní sílu, že jo? Dneska kdo chce pracovat, tak jako si práci najde. Jo? Takže ta přirozená obnova není, a nějaký ekonomický cyklus není něco, čeho bychom se měli hystericky bát. Je to jako přirozená součást toho vývoje. Teď k té krizi nedošlo, což jenom znamená, že možná přijde někdy v budoucnu. A jak vlastně jakoby ta cena peněz, jak se o ní bavíme, jako a plus geopolitický jako aspekty, jak to vlastně má jakoby dopad, nebo jak to ovlivňuje to investiční prostředí? Tak já to vezmu krátce. Cena peněz je pro každého investora zásadní. Jednoduše pro diváky, pokud je nízká cena peněz a investor potřebuje nějaký výnos na svůj vložený kapitál, na své reálné vložené prostředky, řekněme 10%, tak a cena peněz je 2%, tak stačí, aby jako, když to bude 50-50, tak stačí, aby aktivum vynášelo prostě 12%. Jo? Tady, pokud cena peněz vzroste a investor stále vyžaduje 10% na svůj vložený kapitál, tak se něco musí stát. A jediné, co se stane, je, že hodnota toho aktiva klesne. Musím prostě levněji koupit, abych na tom ten průběžný výnos měl stejný, jaký bych očekával. Jaký to mělo dopad, je, že se transakce zastavily. Že nikdo nebyl ochotný akceptovat pokles ceny. Jo, když dřív aktiva rostly, cena pozemku rostla, cena nemovitosti rostla, tak proč bych teďka měl prodávat o 20% levněji, než co mi tady sliboval Franta před rokem. Tenhle psychologický krok překonat je strašně těžké, takže kdo nemusel prodávat, tak neprodával a ten trh se vlastně do značné míry zastavil. Cena peněz je pro investory, pro profesionální investory často menší riziko než geopolitika. Máme profesionální centrální banky, ty komunikují transparentně dopředu, to znamená, profesionální investor si s tím poradí, s tím rizikem je schopný ho řídit. Geopolitika na druhou stranu se stává čím dál významnějším faktorem. Ať už to je Brexit, COVID, vpád Ruska na Ukrajinu. To jsou eventy, které významně ovlivňují to prostředí. Nedají se úplně jednoduše predikovat. Pokud by to tak šlo, tak jako jsme všichni prostě dolaroví miliardáři. No, kež bychom viděli do hlavy Putinovi, co? Přesně tak. Jo. Já nevím, co bych tam našel, radši nevím. Ale proč to zmiňuju, je, že jako to investování není jenom o číslech. Je to o pochopení kontextu, pochopení trendů. Co se děje, když je obchodní válka mezi Amerikou a Čínou, jak do toho zapadá Evropa, co se děje, když dochází k fragmentaci Evropy a k vlastně izolacionismu jednotlivých států. Tím, že my jako privátní kapitál investujeme prostě na 10-20 let dopředu, tak musíme zvažovat i tyhle scénáře a tato rizika. Jako, OK, a to v praxi znamená, že si sednete a uděláte různý scénáře a podle toho se pak rozhodujete? Je to tak. Hodně to ovlivňuje, do jakých trhů třeba chceme jít a do jakých nejsme ochotní jít. Jo? Zároveň to znamená to, že jako, kupříklad,
covid. My jsme věděli, že potřebujeme velmi rychle změnit naši strategii. Během covidu, a dostaneme se k tomu, v rámci Private Equity jsme začali budovat dvě silné skupiny na západě, Německo, Švýcarsko a tak dále. Ale pochopili jsme, že v covidu, kdy často prodávající byly tradiční německé rodiny, prostě tam žádný deal neuděláme. Takže jako jedna věc je mít strategii a druhá věc je být schopný tu strategii upravit. Na druhou stranu jsme třeba vnímali, že tady může být příležitost v rámci distress assets, které potřebují pomoc, ať už jsou to jako podniky, anebo... To jsou jako distress assets, to jsou ty, kterým dochází cash a potřebují help. Přesně tak, kterým dochází cash, nebo prostě banky je nechtějí dále financovat. A v tom jsme třeba zase našli příležitosti. Takže je to, i o tom, jak být prostě agilní a být schopný to kormidlo otočit podle toho, co se děje. Takže dneska plánovat strategii na 20 let dopředu je jako prakticky nemožné, protože nikdo neví, ten svět se mění strašně rychle, nikdo neví, jak za 20 let bude vypadat. Ale přijde mně, že vlastně ta geopolitika, mně přijde, že má jakoby menší vliv na celkově kapitálový trh, než bych jako čekal. Jo? Neboli, když se koukneš na křivku S&P, a zejména teda americký asety, když se koukneš na křivku S&P 500, tak vlastně jako s nějakýma výkyvama jde furt nahoru, přestože tady máš jako šilený konflikt na Blízkém východě, že jo, Ukrajinu a td. Čekal bych, jako, že to bude mít větší vliv. Já si myslím, že bych to nečekal, protože pro Ameriku, bohužel si přiznejme, jako, co se děje na Ukrajině, je otázka priority číslo 30. Čína je jedna, ne? Ano, Čína je důležitá geopoliticky, ale zase jako pro fungování americké ekonomiky je mnohem důležitější, jak se daří domácím silným podnikům. A ta míra dominance amerického technologického sektoru je tak obrovská, že jasně můžeme se bavit o nějaké jako trošku bublině, ale obecně ten růst, který tam vidíme, je jako do značné míry opodstatněný. A to, jestli prostě tady jak dochází tady ke konfliktu nebo prostě na středním východě, to ovlivňuje nějaké emoce, ale reálně, že by to mělo zásadní dopad do americké ekonomiky, a to zná výkonnosti firem a jejich burzy. Tak oni jsou vlastně brutálně nezávislí, jakoby tak, jak my jako Evropa jsme závislí energeticky a tak dále, tak Amerika je vlastně plně samostatná vlastně ve všem, ne? Včetně surovin. Tam se máme co učit. No. Hele, a co volby? Já mám takovou trošku jako hypotézu, že kolem voleb 5. listopadu amerického prezidenta, že se něco může stát a trhy by mohly krátkodobě padnout. Darážím třeba na scénář z před 4 lety, kdy vlastně vyhrál demokrat a Trumpovi lidi šli do ulic, že jo, že a to by mohlo jako minimálně krátkodobě ty trhy trošku schodit. Tak... Chceš investiční tip? No já, hele, já v tuhle chvíli jsem teda ve fázi, že jako kumuluju cash a jsem připravený na dip. Dělám to správně? Nejsem odborník na jako public markets, ale neděláš to špatně. Obecně, co platí, je, že ty trhy vždycky před volbami americkými jsou super volatilní. Je pravděpodobné, že se to stane i teď. Je to dáno i tím složením toho, kdo kandiduje. Je to dáno vlastně to volatilitou jako toho politického prostředí a tou polaritou. Jo? To dřív v Americe nebylo. Já jsem v Americe prostě žil x let. Já vždycky jsem si vážil toho, že jsou schopní míst konstruktivní demokratický dialog. Přišlo mi to vlastně jako úžasný vzor tady pro evropskou společnost. A to se významně změnilo v poslední dekádě. Takže tady z toho pohledu určitě nějaký turmoil můžeme očekávat, jo, nějakou volatilitu, a je možné, že tam budou nákupní příležitosti. Taky kumuluješ cash? Já kumuluji cash pořád. Ne, bez srandy. Něco málo mám jako připraveno na nákup, ale já se na ty věci dívám opravdu dlouhodobě. Takže mě ty výkyvy až zase tak moc nezajímají, protože já se vždycky dívám jako na ten long term view a snažím se tu strategii neměnit podle toho, co se děje ani jako v našem velkém biznise, ani jako ve svém soukromém portfoliu, protože vyhodnocovat ty impulzy v ten daný moment je vždycky pod nějakým tlakem emocí a zpráv, které ne vždycky jsou objektivní, je vždycky velmi náročné. Takže já se snažím držet nějaké jako dlouhodobého plánu a ten neopouštět. Good. Hele, pojďme z globálního měřítka do našeho evropského, což už tak pozitivní diskuze asi nebude, předpokládám. Začnu relativně aktuální Draghiho zprávou.
kterou tady asi nebudeme úplně jako nějak sáhodlouze jako diskutovat. Nicméně jako ten hlavní, jako ta hlavní zpráva z té jeho zprávy je, že prostě EU ztrácí ekonomický tempo a hlavně konkurenceschopnost vůči hlavně USA. Tak jak to Draghi ve své zprávě vnímá, že je potřeba prostě větší spolupráce, takže vlastně jako integrace v rámci Evropské unie a investic. A to, co je na tom jako asi nejvíc diskutovaný, je, že Draghi teda říká, že je potřeba si na to půjčit, vlastně začít vydávat evropské dluhopisy, které Evropa zatím nevydala, nebo nějaký malý míře, jakoby relativně nedávno. A mluví tam o nějaký dokonce 800 milionů euro ročně nebo něco takového. Teda 800 miliard euro ročně. Tak jak to vnímáš vlastně celou jako tu situaci v Evropě a jak vnímáš možná tu zprávu a co si vlastně o tom všem myslíš ty? A to je určitě jako složitá tématika. Ne. Já jsem se vrátil do Čech a do Evropy proto, že věřím budoucnost tady toho regionu. A není mi jedno, jak prostě tady budeme žít, jak tady budou žít naše děti a jak se nám tady daří. Myslím si, že každý jako úspěšný člověk, podnik za to musí mít nějakou jako spoluodpovědnost. Proto mi není jedno, co se tady děje a opravdu ten obrázek dneska nevypadá úplně pozitivně. Jo? Předesílám, že máme spoustu pozitiv, ať tady nejsme jenom škarohlídi, jsme jako super úspěšný národ, super podnikavý, ale je tady spoustu bohužel negativ. V rámci inovací a technologií extrémně zaostáváme. My jsme úplně jako Evropa přišli o nějakou jako technologickou výhodu, kterou jsme si tady budovali několik set let, opravdu si troufám říct. Ale když se podíváme na aktuální obrázek, tak jako takový jako pár jako jenom anekdot jako malých měřítek. Jo? 7 největších technologických společností na světě, všechny jsou americké. Žádná není z Evropy. Když se podíváš na 10 jako publicly traded companies, to znamená jako veřejně obchodované společnosti, 10 nejhodnotnějších společností v Americe, pak se podíváš 10 nejhodnotnějších společností v Evropě, tak těch moderních, které vznikly, řekněme, po roku 1990, tak kolik si myslíš, že v těch top 10 je v Evropě? Jo, v našich top 10 evropských, kolik z nich vzniklo po roce 1990? Asi nula, ne? Nula. V Americe je to 50%, jich 5. Jo? To znamená, ta míra inovace je úplně někde jinde. A já když jako často se bavím s lidma z biznisu, opravdu jako top lidma, kapitány průmyslu na téma, kde dneska jsme, tak dneska se to jmenuje, že ten vlak nám tady v tom ujíždí, nebo dokonce už ujel a potřebujeme jako zařídit opravdu vyšší rychlost. Změnit mindset, to je jako nejdůležitější. My jako Evropani se máme krásně. Je tady jako opravdu hezky, je tady bezpečno, máme tady jako hezké evropské prostředí a já si myslím, že jsme trošku spichli a spohodlněli. Zase, když to srovnám s Amerikou, nedej bože s Ázií, krátce jsme se o tom bavili, tak to pracovní nasazení je úplně někde jinde. Ambice jsou někde úplně jinde. Jo, je to dáno i fragmentací našeho trhu. Že? V Americe máš 300 milionů lidí. Vybudovat podnik, který jako má 100 000 zákazníků, je jako fajn, ale máš jako obrovský trh. Tady v Čechách prostě často lidi mají tendenci dívat se na ten jako malý domácí trh a ne za hranice. To je celoevropský problém. Prostě nedostatek ambicí. Ale tam jsou větší bariéry, hlavně jazyková, že jo, legislativní. Legislativní, ta míra integrace kulturní. Je prostě nižší. Ale zase, já si myslím, že na to musíme pracovat. Proto já jsem velkým zastáncem prostě evropské integrace. Federalizace. To už je jako silné slovo. Já jsem jako patriot, ale ta integrace je klíčová. Jo, máme tady spoustu lidí, kteří vykřikují, ne, budeme si žít sami jako na ostrově. V Británii se o to taky pokouší, ty teda ostrov jsou, ale vlastně to je opravdu cesta do záhuby. My potřebujeme ten trh sjednocovat. A dneska, když se vrátím k tomu jako začátku, tak ten problém je nedostatek inovací. Nejsme schopni přitahovat schopné lidi, držet tady talenty. To je úplně zásadní. V Americe je úžasný systém vzdělání, který přitahuje nejchytřejší lidi z celého světa a oni se fakt postarají o to, aby pak dostali skvělé pracovní nabídky, zůstali tam dlouhodobě a vytvářeli tu hodnotu. Je to ten mindset, že my tady žijeme trošku z podstaty. Říkáme, my tady máme průmysl, ano máme, ale ten je založený na tom, co se vybudovalo v minulém století. Na tom nemůže stát budoucnost Evropy 21. století. Poslední bod, který bych zmínil, jako kde jsme a co tady je problémem, tak je pak regulace a byrokracie.
jak jako Evropa... To tam taky Draghi zmiňuje, podle mě. No. Tak jak jako Evropa tíhneme k tomu, abychom měli všechno v bezpečí, všechno prostě v německém pořádku, ve škatulkách. Má to celou řadu výhod. Máme tady skvělý sociální systém, vzdělání zadarmo, máme tady obrovskou ochranu spotřebitele. To je všechno pozitivní, nicméně i dobrých věcí může být přes příliš. Dneska vlastně přehnaná byrokracie opravdu ten biznis dusí. Já to vidím dnes a denně na společnostech, prostě, které se snažíme zlepšit a rozvinout. Jako veškerý reporting, regulace, co musí splňovat i relativně malý podnik, je opravdu extrémní. My musíme být trošku více odvážní, musíme se odpoutat i třeba od některých komfortních zón, ve kterých jsme uzavření. A jako evropské společenství hledat cestu, jak vytvoříme ty celosvětové lídry. Jo? Ať už to je v softwaru, jo? Ať už to je prostě ve výzkumu a vývoji. My tady máme spoustu, máme silnou základnu, akorát už málo kdy vidíme ty lidi, kteří jsou jako připraveni stavět ty nové unicorny a ty nové společnosti, které opravdu potáhnou ten vývoj kupředu. Já mám jako pocit, že to, co jste teď zmínil, vlastně už je dneska veřejně komunikovaný a že snad už se to dostalo i k paní Uršule. Jo, ale jako je z toho cesta zpět? Nebo věříš tomu, že Evropa, tak jak dneska funguje, že je schopná s tím něco udělat? A já tomu věřím, ale já si myslím, že jako Evropa jsme my všichni. Jo, já nerád se opírám o takové ty obecné prohlášení Bruselu někdo, nebo tady ve Strakovce někdo. Ne, to prostě pojďme jako každý přemýšlet takovým tím jako způsobem, co já mohu udělat pro svoji zemi, jo, nebo pro svoji společnost. První, co mohu udělat, je uvědomit si, že jsem součástí něčeho většího a něčeho většího, než je jenom česká společnost. Pokud tady chceme žít v bezpečí a v blahobytu, tak jako tohle je absolutně klíčové. Druhou věc, kterou vnímám, je, my musíme přestat přemýšlet nad tím, jako kdo se o nás postará a jak má fungovat ten státní aparát, protože já jsem přesvědčený o tom, že tady máme strašně schopných lidí. Lidi, kteří mají i ambici, kteří umí něco stavět, ale mají obrovské překážky před sebou. My jim ty překážky musíme odstraňovat. To znamená právě zefektivnit státní správu, snížit vlastně ty byrokratické překážky, které před nimi jsou. Ale ne nutně přemýšlet způsobem, kterým Evropa často přemýšlí. Když to funguje, tak to pojďme ideálně zdanit a zregulovat, no, protože co kdyby to bylo třeba nebezpečné a rostlo by to příliš rychle. No a když to nefunguje, tak to pojďme zadotovat. To jako mě, jako investorovi a ekonomovi trhá srdce, to nemůže fungovat, vede to k socialismu a ne k efektivnímu rozvoji společnosti. Jo, a to je podle mě ta hlavní message. Chápu. Hele, ty jsi zmínil ten průmysl a za vlastně velkou míru průmyslu nebo velkou míru to, že průmysl dělá prostě velkou část jako HDP. Co s tím? Možná to ještě stáhnu jako na automotiv, který dělá, pokud vím, nějakých 7% celkového evropského HDP. Že jo, teď se o tom mluví jako všude, jak je vlastně evropský průmysl v ohrožení vzhledem prostě čínským autům a tak dál. Ale co s tou závislostí? Máš jakoby pocit, že máme za to jako bojovat a snažit se si udržet automobilový průmysl, nebo fakt jako je to nezastavitelný trend a naopak máme jako zkusit tu ekonomiku prostě otočit do digitálnějších jako částí a tak. Co si o tom myslíš? Tak zase, tady si myslím, že neexistuje jednoduchá odpověď a neexistuje bezbolestné řešení. Automotiv je obrovská část evropského průmyslu. V Čechách jsme, velká část našeho průmyslu je závislá přímo nebo nepřímo na automotivu a na Německu na velkých automobilkách. To není zdravé dlouhodobě. I bez ohledu na přechod na elektromobilitu, která celý ten problém akorát více zviditelnila a zvětšila, tak i bez ohledu na to, s tím je potřeba něco dělat. To řešení není jednoduché, bude to vyžadovat prostě dlouhodobou strategickou politiku, která povede k diverzifikaci. K diverzifikaci těch odvětví, které tady rozvíjíme. Jak jsem zmínil, jsme velmi silní v softwaru, vyvážíme nejlepší software a developery do celého světa. Jsme silní ve výzkumu a vývoji. Je tady spousta chytrých, pracovitých lidí, takže dlouhodobě si myslím, že ta transformace přinese benefit, ale bude prostě
bolestivá. To bez toho to nepůjde. Já věřím, že to klapne. Já nemyslím si, že prostě tady všechny fabriky v automotivu zavřou. Ani si nemyslím, že ten automotiv půjde tak rychle nějakým způsobem ke dnu, nebo Subrut. Že by měl výzvu. Přesně, to se nestane. Jo, to, ta Evropa je na ní tak závislá, že to se nestane přes noc. Takže bych tím nestrašil. Hmm. Ale jako to, že mě to trhá srdce, když se vidím, já to chápu, ty ekonomické zájmy jednotlivých lidí, ale když tady vidím, jak si lidi kupují čínská auta, která jsou jako dotovaná vlastně čínským státem a tím oklikou ničí evropský průmysl, tak to není dobře. Jo? A to, že Evropa není schopná se bránit, protože zase je neefektivní, není schopná se domluvit, jsou tam různé politické zájmy, jsme vázaní na Čínu, jo? Čína si nás snaží trošku jako vtáhnout do své sféry vlivu, tak to je jako fundamentální problém, který nemá jednoduché řešení, ale říkám, jediná cesta z toho ven je začít budovat jiné biznesy a do těch investovat. Hmm. Proto my třeba v automotivu vůbec nejsme. Není to jenom tím, že prostě je v problémech a jako nevidíme tam úplně tu investiční budoucnost, ale je to i tím, že chceme vytvářet jiný průmysl, jiný biznis, který prostě tady Evropu bude dlouhodobě živit. Hmm. A ono, co se jako stalo velmi nedávno, mám pocit, že před pár dny, že jsme jako Evropa teda odsouhlasili cla na čínský auta v rozmezí, já nevím, 10 až 30 nebo 40% něco takového. V Americe mají 100% mimochodem, ale to, co vlastně je riziko tohohle kroku, jsou jako kroky Číny, protože Amerika vlastně, jako jak jsme se o tom bavili, je samostatná, Evropa není, že jo? Takže vlastně, pokud já vím, tak Německo bylo ne proti, ale zdrželo se hlasování v rámci toho hlasování, co tam jako hledně toho měli, protože Volkswagen a německé automobilky proti tomu jako hodně lobovali, protože se boje odvetných kroků, že jo? Který přijdou, tak, no? Protože samozřejmě pro ně je Čína absolutně jako zásadní trh, se tady málo kdo uvědomuje, že export z Evropy do Číny, tady těch luxusních řekněme značek, je velmi zásadní. Jo? To zná, už to není tak, jakože často tady, když se takhle bavím s kamarády u piva, tak občas jako to vnímám, že si představuji, že Čína jsou jenom továrny, kde dělají dělníci za dolar na hodinu a že tam není žádná přidaná hodnota. Ne, Čína je už je dneska jako velmi zásadní odbytový trh pro celou řadu vlastně evropských podniků. Hmm. Ale ještě k tomu clu, já jsem nedávno mi někdo říkal, že OK, tak BYD, že jo, jedna z největších čínských automobilek nebo elektroautomobilek, tak ten jejich nejprodávanější model, nějaká limuzína nebo co, tak vlastně jako na evropském trhu prodávají za, a teďko plácám třeba 1 000 000 korun, ale v Číně na domácím trhu to prodávají třeba za přepočtu 400 tisíc, ne? Hmm. Takže vlastně, když na to uvalíš clo 30%, tak se vlastně vůbec mají velmi, velmi luxusní marži furt. Takže vlastně je to jako hrozně těžký vymyslet, co s tím, protože ty bys musel uvalit, jako, aby si zkonkurenčnil evropské automobilky proti těmhle čínským automobilkám, které jsou dotovaný, jak jsi říkal, tak vlastně bys musel nasadit jako clo ve výších několika set procent, což jako není reálné, že jo, to by Čína prostě ty odvetní kroky by byly takový, takže jako těžký, no. Nemá to jako jednoduché řešení, jo? Ale já myslím, že je potřeba práce za vlastní průmysl. Hmm. Good. Pojďme ještě trošku níž v rámci té ekonomické debaty, která mě fakt baví. Pojďme trošku víc do Česka. Co vlastně jakoby český kapitálový prostředí? Mám jako trošku pocit, možná mě opravíš, že vlastně jako ten český kapitál na tom není nějak jakoby zázračně a že jako alokuje spíš zdroje jakoby ven než v Čechách. Jak to vypadá? Je strašně jako těžký říct nebo definovat, čemu říkáš český kapitál. Jo, abych to popsal nejdřív jako zevrubně. Myslím, že český ekonomický prostředí je na tom dobře. Český kapitál je jako velmi silný, můžeme se bavit o zdrojích kapitálu. Jo? Česko je specifické v tom, že nemá silnou burzu.
naše burza je super slabá. Omlouvám se panu Koblicovi a dalším lidem z pražské burzy, tímto jsem se jich nechtěl dotknout, ale jako reálně my tady máme 8 titulů, které tradujeme na české burze. To je, a z toho jeden je státní ČES a několik bank, a pak je tam jako Colt a Kofola. No, takže... A dva pokusy v podobě pilulky a se nepovedlo, že jo, teď v Foodshop je tam, to je na tý, ale na tý malý burze. To je na startu, to, takže to jako nepočítáme. Jo. Bavíme se o jako větších etablovaných společnostech. To je v rámci kapitálového trhu trošku problém, a protože zase, co se s kapitálem děje? Člověk bude firmu, vybude do nějaké jako velikosti a buď hledá kapitál na rozvoj, nebo chce firmu prodat. A pokud ji prodá, tak ji často prodá zahraničnímu hráči, většinou strategovi, který ale pak často třeba tu přidanou hodnotu přenáší k sobě, protože prostě Němci chtějí mít vývoz v Německu, Francouzi ve Francii a tak dále. A často to ten strateg kupuje třeba i s logikou, že si kupuje tu technologii, ale ty zisky z té technologie už pak budou alokovány někde jinde. No a dividendy a všechno, že? Přesně tak. Takže v tu chvíli ten kapitál tady nezůstává. Co dál může udělat ten founder nebo ten zakladatel té společnosti? Může jít pro klasické bankovní financování, ten trh je tady velmi silný, české banky jsou super výkonné, super silné a to zase oslabuje burzu, protože těch alternativ k tomu, než jít na burzu, je jako spousta. Vedle toho je tady super silný trh private equity, jak v rámci našeho typu family offices, to znamená jako majetek, který je dlouhodobě spravovaný a dlouhodobě kumulovaný s nějakou dlouhodobou vizí a dneska už je velmi sofistikovaný. Jo? Těch jako podobných skupin je tady celá řada, opravdu prostě patří nejbohatším Čechům, jsou velmi silné, velmi profesionální a ty, jak jsi říkal, jdou často do zahraničí, stejně jako my. To není tím, že by nechtěli investovat v Čechách. My jsme tady měli několik investic, chceme tady mít další, ale není tady dost adresovatelných společností. Jo, jsou tady obrovské firmy, typu vlastně teď bylo několik jako velkých dílů, typu zásilkovna a tak dál. A to je pro nás moc velké, o to se poperou prostě zahraniční hráči, jo, s nějakou malou participací lokálů, ale jako de facto zahraniční kapitál. A ten Mittelstand, ty jako středně velké jako podniky, typu miliarda obrat, tak těch tady není tolik, anebo jsou zase jako rodině vlastnění a nechtějí prodat. Nebo už jsou prodaný. A nebo už jsou prodaný, přesně tak, jako za posledních 30 let. Jo? Slevoma třeba, že jo. Spousta z toho kapitálu to opustil. Takže to je stav jako českého trhu. Vznikla tady celá řada i private equity fondů v Čechách, a to si myslím, že je dobře, protože ten kapitál se tady pak jako drží v místních rukou a je profesionálně spravovaný. Takže tady z toho pohledu já to nehodnotím nějak negativně. Naopak je pro mě jako velkou ctí, že máme velmi dobrý obraz v zahraničí. Přestože jsme malá ekonomika, je nás 10 milionů, tak tady máme mnoho silných hráčů, kteří vyváží ten kapitál a know-how do zahraničí. Vlastně my investujeme v Německu, v Dánsku, v Polsku, jo, to je na Balkáně, jo, ve Skandinávii. To není úplně obvyklé. Když se podívám na Slovensko, na Polsko, tak tam ten kapitál takhle nefunguje. Jo? Ten kapitál, prostě bohatí lidi ho uloží do nemovitosti nebo do něčeho prostě stabilního, co se nemusím starat. Ale to, že je tady vzniklo jako mnoho těch velkých family offices, kteří se snaží tvořit hodnotu a aktivně jako opravdu přiložit ruku k dílu, tak to je relativně unikátní, vytváří to zajímavé konkurenční prostředí a myslím, že to jako dělá České republice dobré jméno. Hele, co ještě ta burza, ty jsi zmínil, že je malá, to asi jako není tajemstvím a myslíš, že vůbec má být pražská burza, protože jsem jakoby slyšel mnoho tezí, nebo tak jako jedna skupina lidí říká, pojďme na tom zapracovat, ale Polsko, který mají silnou varšavskou burzu, že jo, mimochodem tam jsou jakoby zákony, že vlastně nějaký penzijní fondy a tak dále, prostě musí alokovat část kapitálu na místní burzu, že jo. Tak to jsou nějaké jako legislativní kroky, které teoreticky můžou tu burzu pražskou posilnit. A zase tady pak máš druhou skupinu lidí, kteří říkají, že vlastně Česko je tak malý, že vlastně máme mít jako jednu, možná dvě burzy v rámci Evropy a prostě vzdát se vlastně jakoby tý ambice mít burzu v Čechách. Vlastně taky to je v Americe, že jo? Kolik tam máš burz? 2, 3, nevím, co takového. Co si o tom myslíš? Má to několik úhlů pohledu. První je, jako
pokud chceme nabídnout ještě, kromě těch alternativ, co jsem zmínil, tak chceme navrhnout další alternativu, aby kapitál zůstal tady, výzkum a vývoj zůstal tady, tak ano, dává smysl mít burzu v Čechách. Na druhou stranu pragmaticky, kdo jde na burzu? Často to nejsou podniky, které podnikají jenom v Čechách. Často jsou to podniky, které už přerostly český trh, jdou na zahraniční trhy. A v tu chvíli dává smysl prostě dělat to IPO, emitovat ty akcie na trhu, kde jsem přítomen. Podívám se na Prahu, příliš malé, nízká likvidita, nízká hloubka trhu, dostanu špatnou valuaci, tak musím někam jinam. Pokud působím v Polsku, jdu do Varšavy, pokud působím v Německu, jdu do Frankfurtu, když jsem globální, jdu do Londýna, nebo prostě ideálně dostanu nějaký foothold v Americe a jdu do Ameriky. To je ta cesta, kterou většina investorů nebo prostě společností následuje. Takže já na jednu stranu, já si myslím, že má opodstatnění ekonomické mít jenom ty regionální burzy, které opravdu jsou vlastně velké. A často ty targety, které na tu burzu jsou, jdou, musí mít ten size a ten český trh jim nestačí. Na druhou stranu se přiznám, že jako patriot bych rád těch titulů na pražské burze viděl více a držel tu přidanou hodnotu tady v Čechách. No dobře, ale myslíš, že to je reálný? Hele, upřímně nevím. Spíš si myslím, že ne. No, nemám na to úplně silný názor. A spíš si myslím, že ne, protože se bavím s těmi majiteli těch velkých společností a že by nikdo z nich uvažoval, že dá firmu v příštích 5 letech na pražskou burzu, velmi výjimečně. No, je to takový jako slepice vejce, jo, takový začarovaný kruh. Je to malý, proto tam nepůjdu nepůjdu tam, že to je malý prostě. Teda je to malý, proto tam nikdo nejde a nikdo tam nejde, protože to je malý, jo. Je to tak, takže podle mě to vyžaduje, aby to fungovalo, tak by bylo potřeba se nad pár patriotů, nadšenců. Ivo Lukačevič se vyjádřil v tomhle směru. A je to tak, jo, tak to ani nevím. No, jako on něco psal, já myslím, že se to neuskutečně, ale psal právě, že zvažuje jako nějakou výzvu velkým jako miliardářům typu Pale Fire Capital a tak, že by se jako dohodli, že by vlastně šli se svýma titulama, to znamená se seznamem jako na pražskou burzu, aby právě to jako rozjeli to kolečko, udělali z toho size. Myslím, že když by se sehnalo 5-6, jako, a myslím, že ty firmy tady jsou, 5-6 jako velkých titulů, tak to může významně pomoct. No tak budeme držet Ivovi palce, aby to nezůstalo jenom na Twitteru. OK, ještě tě něco, už samozřejmě zase přetahujem. Je to dobrý, ale musíme mířit ke konci. Ještě tě něco napadá k private equity, co tady zaznělo, co by stálo za to říct? Myslíš jako obecně? No, řekl Česko, nebo možná obecně. Pak se ještě pobavíme o tom, o vás krátce, ale ještě, jo, ještě něco obecně o private equity. Já si myslím, že to je trh, který strašně roste. Jo, protože on vyžaduje v tom jsou prostě desítky miliard dolarů ročně. Ještě, aby posluchači chápali, co to je. Je to trh soukromého kapitálu, to znamená dokoupit firmu, která je soukromě vlastněná, mám s ní nějaký plán. My jako family offices cílíme na dlouhodobý plán, to znamená, chceme to rozvíjet, chceme investovat, netaháme z toho dividendy, díváme se spíš na to dlouhodobé měřítko. Klasické private equity fondy to mají na 10 let, zainvestuju, vlastně rozvinu tu firmu, dostanu ji na zahraniční trhy a potom ji po 10 letech s významným výnosem prodávám. Jo. Je to jako rizikový kapitál, ale velmi zajímavý, ten business model prostě strašně boomuje, roste po celém světě a myslím si, že má jako velkou přidanou hodnotu. Good. Hele, krátce k vám, BHM Group, a občas říkám BMH, jsem se musel radši podívat do poznámek, abych to neskomlil, jako minule jsem to, myslím, zkomlil, musel si mě opravovat. Co aktuálně budujete, něco zajímavého? Prozrať. Tak dvě věci, které můžu zmínit, které mě jako fakt naplňují radostí, jsou právě v rámci našeho private equity portfolia. Je to skupina Reinsberg Group, to je skupina, kterou jsme pojmenovali po českém lékaři, který se jmenuje Reinsberg. Zní to trošku německy. Tak bylo to v dobách, kdy ještě ten rozdíl mezi Čechy a Němci nebyl takový, Josef Reinsberg. A je to vlastně skupina společností v medicínském průmyslu, která dodává do operačních sálů. Mým jako posláním je budovat evropské šampiony, jo? To je jako proč jsme tady zase, aby tady byla nějaká přidaná hodnota. A tady několik v tomhle oboru několik gigantů, kteří vlastně ovládají ten globální trh. A pak je tady fragmentace jako malých společností, které ale postupně zahynou díky regulaci a díky prostě nedostatku inovace.
A já jsem si vzal za úkol postavit prostě velkého hráče, který bude konkurovat těm gigantům a bude to káštika v rybníce. A to se nám daří, prostě ta firma už je dneska velká, máme dvě fabriky v Polsku, jednu v Německu, teďka cílíme na Velkou Británii, dodáváme do 160 zemí. A je to prostě podnik, který jenom loni jsme vyrostli o 30%, loni jsme zdvojnásobili ziskovost. To znamená zase velká míra přidané hodnoty, integrace těch hráčů, prostě globálně nebo minimálně panevropsky, a to mě baví, to nám jde a to umíme. Takže to je jeden biznis. Druhý, jenom v krátkosti, je potom skupina Ketterman. Vstoupili jsme do etablovaného německého hráče, koupili jsme 100% firmy, která vlastně vyrábí specializované zařízení pro laboratoře. A zase přikoupili jsme k tomu firmu v Dánsku a další v Německu, aby jsme to rozšířili. Významně jsme do toho zainvestovali. Tam jsme vstoupili v roce 2020. Tu firmu jsme od té doby zpětinásobili. Vlastně zisk tržili jsme strojnásobili. Zase cílem je vždycky jako velký růst na zahraniční trhy, dosáhnout nějaké kritické velikosti, že pak jsi schopný investovat. My investujeme miliony euro ročně do výzkumu a vývoje a to tě zase přibližuje těm špičkám. Jo. Ale nikdy z toho nechceme dělat ten obrovský korporát, jako mají ty giganti, na jejich velikost my se jako nedostaneme. Ale věřím, že tady je jako vůle a síla v Evropě prostě budovat ty evropské šampiony, kteří už budou dostatečně silní, aby mohli inovovat, mohli zaměstnávat zajímavé lidi a tvořit tady zajímavé příběhy. Tak to nás baví a na tom pracujeme. Hele, exitujete vy vlastně občas? Já tě vždycky, když se s tebou bavím, tak mi říkáš o akvizicích. Občas exitujeme. Jo, vždycky, když se mě doptá a slíbíte mi, že tu firmu nikdy neprodáte, tak to já nikdy neslíbím. Jo, není to náš business plán tím, že prostě máme soukromého vlastníka, pana Krska, tak nemusíme vracet žádné peníze. Je to spíš o kumulaci toho kapitálu a tvorbě něčeho prostě pěkného, jako jakou hezkou story. Na druhou stranu, když už cítíme, že té firmě nemáme víc co dát, jo, že my jsme aktivní, chceme vždycky přiložit ruku k dílu, jako opravdu jim pomoct, jo, přivést tam nějaké zajímavé lidi, aktivně to řídit. A jakmile se dostaneme do stavu, kdy cítíme, že už prostě tomu nemáme co dát, nebo upřímně, když přijde super neodolatelná nabídka, tak jako jsme schopni to prodat. Jo, měli jsme několik exitů, ale třeba firmu ve Valašském Meziříčí, co jsme prodali teďka loni do českých rukou, prodali jsme to českému private equity fondu, tak to je firma, kterou prostě jsme, když jsme tam vstoupili, tak byla orientována na Rusko. My jsme řekli, Rusko ne, ještě dávno před tady jako krizí jsme z Ruska vystoupili, reorientovali jsme ji do Evropy, hezky jsme ji zvětšili a po 12 letech, tím, že jsme tam měli nějaké další akcionáře, kteří taky chtěli exitovat, tak jsme ji pak prodali. Jo, to znamená, může se to stát, to byl jako velmi hezký, úspěšný příběh, ale není to naším prvotním business plánem. Exitujete občas i jakoby v momentě, kdy už naopak jakoby se nenaplnili ty očekávání, kdy už jakoby vidíte, že to prostě jde cugrund? Zatím se nám to nestalo, takže zatím jsme jako žádný takový exit neměli, protože nám nic cugrund v posledních 6 letech nešlo, teď to musím významně zaklepat, a nedostali jsme se do téhle situace, jo? Protože my spíš máme takový ten attitude, prostě make it work. Okay. Hele, na závěr, ty jsi ultramaratonec, ne? Nebo maratonec, nebo prostě běháš. Je to tak. Vlastně, řekni nám něco o těch ultramaratonech, jako obecně, nebo co, kde se to běhá, jak to jakoby vnímáš. A pak mě vlastně nejvíc zajímá, jako jestli tam nějaká paralela jakoby mezi ultramaratonem a biznesem obecně. Tak to mě vidí, že to máš načtený. Já běhám. Zaprvé je to pro mě nejefektivnější způsob relaxace a až jako meditace, abych z toho stresu trošku vypnul a dostal se do přírody. A jako v posledních letech jsem si oblíbil opravdu jako extra dlouhé tratě, takže jsou to tratě prostě 50, 70, 100 kilometrů po kopcích. Jo, prostě 5000, 6000 metrů převýšení. To znamená, jako seš v pohybu 15, 20 hodin. Jo. Jako šáhneš si opravdu na dno. To mě na tom strašně jako baví, inspiruje. Mám rád. Vždycky říkám, když máš nějaký cíl, ať už v biznise nebo jako ve sportu, tak správný cíl já poznám tak, že se mi začne trošku svíle žaludek, že jako cítím, že je tam trošku jako strachu, že to musí být tak velký, aby člověk věřil, že to taky nemusí dosáhnout. A to jsou jako věci, které mě motivují. A to je stejný jak i v tom ultramaratonu. Hele, ještě než se dostaneme k těm paralelám,
Víš, sám, jako já taky rád běhám, ale já mám jako problém, že prostě, když běžím díl než, já nevím, 5-7 kiláků, tak začnu jako mít fyzické problémy s klubama a tak dál. Ty to nemáš? Ty jsi jako v cajku, nebo si prostě lupneš i bač? Ne, to i bač vůbec. Já jsem zastáncem toho, že jako dvě věci. Při takhle extrémní zátěži samozřejmě se budeš cítit strašně nekomfortně, bude ti špatně, bude tě všechno bolet. Někteří lidi to řeší fakt jako lékama, já jsem absolutně proti. Já jako říkám, že, a říkal už jako několika kamarádům jsem to vyprávěl, že ta bolest k tomu patří. Že to, že je to těžký, tím poznáš, že to je těžký. A když to je těžký, tak tím poznáš, že to má opravdovou hodnotu. Jo? A co se týká zdraví, tak já jsem měl třeba problém s kolenem, ale zase mě třeba strašně funguje posilování, správná strava, celkově prostě jako maintenance, fyzio, jo, a to mě nakonec dalo tak dohromady. Mně říkali doktoři, reálně operace kolena, v životě už neběhejte, si nesmíte, je to 6 let zpátky. Teď před měsícem jsem běžel Beskydskou sedmičku, 101 kilometrů prostě přes Beskydy, úplně v pohodě, nic mě nebolelo. Takže jako všem říkám, hele, nikdy neříkej nikdy, dá se to rozcvičit, dá se jako s těma věcma pracovat. A posilování to jsou jako dřepy, nebo co se jakoby... Jsou to různý funkční triky, cviky, je to hodně kor, to zná stabilizační svalstvo, musí být silný svaly, když máš silný nohy, tak to drží i ty kolena, jo, a je to jako komplexní program. A technika běhu? Ta je úplně zásadní. Já jsem chodil k trenérovi. Přes pičky běháš? Jako... Je to přes celý chodidlo. Půjdem se někdy proběhnout, já ti to ukážu. Ta technika je jako samozřejmě jako zásadní. Good. A ty paralely s biznesem, vidíš tam nějaký? Ale já jich vidím několik, jo. Proto i beru sportovce k nám do firmy, protože obecně ve sportu a v ultramaratonu bych to rozdělil na pár věcí. Jo. První je, musíš vědět, proč to děláš. Když víš to svoje why, proč, tak ve chvíli, kdy padne kosa na kámen a bude nějaký zásadní problém, půjde do tvýho, tak věřím, že to člověka strašně, strašně podrží. Jo, já třeba mám why, chci budovat evropské šampiony, chci prostě stavět něco, co tady zanechá hodnotu na příští desetiletí. Pak v ultramaratonu třeba jsem měl svoje why, že chci inspirovat ostatní lidi, chci inspirovat svoje kamarády, chci inspirovat svoje děti k pohybu, k tomu, že když si určíš, že prostě si dáš nějaký cíl, že prostě impossible is nothing. No? A potom je to jako určitě, by to dává velkou míru houževnatosti a vytrvalosti. Já věřím, že když chceš něco dělat, tak to musíš dělat s plným nasazením a s plným odhodláním, že prostě toho dosáhneš. A občas přijdou nové informace, jo, nedaří se, tak jako kormidlo je třeba potřeba jako trošku otočit, ale v žádném případě se jako absolutně nevzdat. Jo, protože podle mě, když se člověk vzdává, tak nikdy nemůže mít šanci dosáhnout něčeho prostě výjimečného. Musíš projít několika fázemi, kdy i v tom ultramaratonu. Chvíli prostě, ty jsme běželi celou noc, přiběhneš ráno před svítáním na Lysou, kopec jak blázen, byl mi strašně špatně, prostě myslel jsem, že budu zvracet. Motala se mi hlava. Vysvětlo sluníčko, stál jsem na Lysí, koukal jsem na tu krajinu zalitou jako sluncem a nejenom tě je zase hezky, jo? A už zase z kopce běžíš. Takže prostě, jako když víš, proč to děláš a jsi houževnatej, tak prostě toho dokážeš překonat strašně moc a myslím si, že v tom biznisu je to podobný. Sounds good. A myslím, že to je hezký závěr. Tak ještě než se s tebou rozloučím, tak jako vždy bych vám rád poděkoval za přízeň, vážení diváci a posluchači. Samozřejmě budu rád, když mi pomůžete dostat podcast mezi víc lidí, že o něm prostě někomu řeknete. Mimochodem, subscribe si klikněte, jsme na Spotify, na YouTube a všude možně, tak si nezapomeňte zaškrtnout, aby vám to chodilo. Ať vás nemusím všude nahánět po čertech a ďáblech marketingem. Doufám, že se vám náš dnešní díl s Honzou líbil, mě moc, prostě je to strašně zajímavá ekonomická debata. Honzo, tobě moc děkuju, že jsi dorazil. Good luck, přeju krásný víkend a hodně štěstí jak v ultramaratonech, tak samozřejmě v biznisu a ve všem, v rodině prostě všude. Děkuju, Tome, bylo to skvělý, moc jsem si to užil. Ahoj. Ahoj.